Když sledujeme seriály, málo kdy přemýšlíme nad tím, že některé momenty by nám mohly v realitě pomoci a nebo nám dokonce zachránit život. Avšak již několikrát se stalo, že nevinně vypadající scény ze seriálů opravdu dokázaly pomoci. Proto si teď ukážeme top 5 seriálů, které zachránily životy. Páté místo. Simpsonovi. Simpsonovi jsou dodnes snad nejúspěšnější a nejdéle fungující animovaný seriál vůbec a již několikrát se objevil v různých dokumentech, které tvrdí, že dokázali předpovědět budoucnost. Avšak jeden díl dokázal zachránit život 10letému chlapci, který se začal dusit. Aiden Bateman si při této situaci vzpomněl na scénu ze Simpsonových, kde se Homerovi spolupracovníci snaží vzpomenout, jak mu pomoci, když se dusí, zatímco za nimi visí plakát o Heimlichově manuvru. Aiden zareagoval a věděl přesně, co má dělat, což zachránilo jeho spolužákovi život. Čtvrté místo. Chirurgové. Sarit Fishbane si začala všímat malé bulky na svém prsu, avšak po prohmatání její doktor usoudil, že se s největší pravděpodobností jedná pouze o mléko vzhledem k jejímu častému krmení dítěte. Dlouhých 6 měsíců poté si ale po nakrmení dítěte všimla, že bulka je stále dosti velká. Vše se změnilo poté, co viděla jednu epizodu seriálu Chirurgové, ve které je ženě bulka v prsu špatně diagnostikována jako mléko, stejně jako v jejím reálném případě, což ji vyděsilo a rozhodla se tedy zajít ke specialistovi, který po kontrole zjistil, že se opravdu jedná o rakovinu. Po úspěšné chemoterapii tak tento seriál zachránil život. Třetí místo. SpongeBob SquarePants. Když se rodina vydala na dovolenou u jezera, nevěděli ještě, že teprve 5letý Andrew Gentil se odváží do vody až trochu moc a dostane se tak daleko, že už nebude stačit na zem. Ačkoliv si jeho matka všimla topícího se syna, nedokázala se k němu dostat, jelikož sama měla vcelku problémy s plaváním a spanikařila, když si uvědomila, že hloubka je větší, než i ona dokáže zvládnout. Naštěstí byl nablízku 8letý Reese Ronkeray, který si vzpomněl na epizodu ze SpongeBoba, ve které Homer Larry zachraňuje topící se lidi tak, že ji jednou rukou chytne pod krkem a druhou rukou pádluje zpět ke břehu. Napodobením stejného manévru tak 5letému chlapci dokázal zachránit život. Druhé místo. Hollyoaks. Beth Cordingley se začala cítit čím dál tím více špatně. Silné bolesti břicha a bolesti hlavy nechtěly přestat a doktoři začali uvažovat nad problémy s očima. Jakékoliv testy ale neukázaly žádný problém. Jediná věc, která dokázala její mysl alespoň na chvíli dostat od tohoto problému, byl její oblíbený seriál Hollyoaks. V jedné epizodě se stejně jako ona začaly její charaktery cítit špatně a začaly zažívat silné bolesti hlavy bez jakékoliv očividné příčiny. Na konci epizody ale zjistí, že se jedná o otravu plynem. A opravdu se i v jejím reálném případě jednalo o stejný problém. Podle doktorů tak stačilo méně jak 24 hodin, než by její obsah oxidu uhelnatého v krvi byl smrtelný. První místo. Doktor House. Jeden z mých osobně oblíbených seriálů taktéž dokázal zachránit život, a to díky případu v jedné epizodě, která se naprosto přesně shodovala s reálným případem v Německu. Když doktor Jürgen Schäfer řešil podivný případ, při kterém měl jeho pacient nízkou hladinu hormonů štítné žlázy, bolesti v krku a silnou horečku,
přičemž postupně začal ztrácet zrak, si uvědomil, že doktor House řešil podobný případ, ve kterém se nakonec jednalo o otravu kobaltem z jeho protézy kyčelního kloubu. A stejně tak se vyřešil i případ německého pacienta, který taktéž měl stejnou protézu. Já vám děkuji, že jste se na toto video podívali a doufám, že vám přišlo zajímavé, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet, odebírat a nebo pokud chcete dostávat upozornění pokaždé, když vydám nové video, můžete také zmáčknout ten malý zvoneček vedle tlačítka odebírat.